Happy birthday to Jan Železný today. Tak Honzo, na výměnu startovní číslo. Tak já na výměnu jen teda děkuju, protože to vás úplně překvapilo, protože jsem to nečekala, takže vydám číslo a doufám, že zítra udělá druhou radost a hodí tak daleko. Jasně, přiješte sama. So thank you for the wishes and I wish to Barbara that she throws as far as possible. Tak, když dovolíte, já jménem všech organizátorů Zlaté tretry a jistě jménem vaším bych popřál Janu Železnému také hodně zdraví a ať se mu daří i v nové roli ředitele meetingu. And also in the name of all of us, the organizers and hopefully all of you, happy birthday to Jan. Tak a ještě and you know the books, you have the books, so you know which birthday we are celebrating. Tak a ještě jednou zopakuji, Bára to možná neslyšela, Honza opakovaně, jak tím nemyslel na ten dort, mluvil o tom, že si myslí, že by ho Bára mohla tady na Zlaté tretře překvapit. Myslíte si, že překvapíte Jana Železného svým výkonem? So the question to Barbara is that Jan was hoping that Barbara could surprise him and the question to Barbara is whether she thinks she can surprise him with her result. Tak dobrý den. Já myslím, že Honza už mě letos házet viděl několikrát, takže je určitě natolik dobrý odborník v oštěpu, že ho asi nepřekvapím žádným výkonem. Doufám, že ho nepřekvapím ve špatném slova smyslu, ale to doufám, že se nestane. A kdybych hodila daleko, tak bych ho doufám potěšila a byl by to hezký dárek třeba k těm narozeninám. No. So I think Jan is expert enough and he saw me in the training, so he can see what I can do and I don't think I can too much surprise him, and I hope I will not surprise him in a negative way. In the opposite situation, I would like to surprise him in a positive way and maybe to give a special gift to his birthday with a very good mark. Tak, vaše otázky na Báru Špotákovou právo. Šlo to poslední tiskové konference, tak se potvrdilo, že Nymburka hlásila, že ty se sice vylepšila osobní rekord popředu, ale že se podrátí ta krovka, tak se to vyvíjelo dál ta příprava, ale jestli to tak. The question is, in last telephone call with journalist, Barbara was saying that she had very good training results with the shot put, but she also felt something with her Achilles, so the question is whether this is now better with the Achilles? No, moc lepší to není, ale aspoň se to nějak nehorší a nezhoršilo se to po tom tréninku. Ale dneska, dokonce ještě ráno, včera jsem byla na rehabilitaci a myslím si, že teď je to určitě o něco lepší. Takže sice to byl velký záběr, ten memoriál odložila hned potom na soustředění, ale teďka ta rehabilitace to o něco zlepšila určitě. So the most important is that it didn't get worse. Of course it's still there, my problems with Achilles. But it's getting a little bit better. I had a good rehabilitation also after the last competition which I had in Prague at the Odložil Memorial. Radio Žurnál. Báro, takže to soustředění v Nymburce splnilo svůj účel, nebo naopak ta chvilka to zkomplikovala. Jak seš na tom? Jak to prospělo, neprospělo? The question is, she had a small training camp between the Prague meeting and here, Ostrava, and the question is whether it was good at the training camp and what was the influence on the Achilles situation in the training camp. Tak soustředění v Nymburce většinou bývá dobrá, i tak tomu bylo teďka. I když jsem teda musela něco omezit v tréninku, ale naštěstí oštěp opravdu je tak komplexní, že se vždycky dá přejít na něco jiného, když se třeba nedá běhat, tak může člověk dělat něco jiného. A jako jsem na tom dobře, ale většinou to tak bývá, že když je forma, tak třeba něco trochu člověka trápí. Ono to tak, to mají skoro všichni atleti, takže se tím netrápím, pokud mě to nevadí za stolik, abych nemohla házet, což se neděje. Takže hážu a házela jsem v Nymburce a lítalo to poměrně daleko, takže se těším na závod, to je to hlavní. So I'm looking very positively into the competition. I'm even looking forward to it without any fears, and the training camp was very good. I had some very long throws during the training camp. Of course, the Achilles is still there, but it is not anyhow harming me or that I would not be able to throw. So it's there, and some top athletes are always saying, when you have the top shape, you still feel something in your body. Do you sport?
Váno, do sezóny jste vstoupila výborně nejlepší v kariéře, do sezóny zlepšujete se závod za závodem. Dá se tedy říkat, kdy v Ostravě to bude nahoru, a jestli k tomu přispějí konkurence, kdo kompletní olympijský mě. So the question is, Barbara is throwing every competition better this year in the three competitions she had. So whether we can expect also in Ostrava again a better mark now than in Prague, and whether also the motivation will be higher because all the other medalists from Beijing and also Steffi Nerius, the medalist from Osaka, will be here. No, motivace určitě je větší už jenom tím, že tady bude hodně diváků. Je to prostě největší český meeting. To je, tím se motivace zvyšuje, potom tím, že je pozvány jsou nejlepší soupeřky, takže tím se moje motivace taky zvyšuje, no a doufám, že to bude ještě stoupat dál, nebo že zatím jsem měla samý dobrý závody, on teda musí přijít vždycky nějaký špatný závod v sezóně, já doufám, že to ještě nebude teďka, ale já si myslím, že všechno by mělo být, tak je to na dobrý cestě. It's on a good way. She is saying, we expect many spectators, we expect great competition with my biggest rivals, and it's the biggest event here around, so enough motivation to throw better than in the last competition. But always during the year you have also a bad day, but I hope this will not happen tomorrow, but some other time. Jestli naopak nemůže být pro tebe váro, protože je to největší český meeting, je to doma, jsou to takhle kvalitní soupeřky, co na to dělá nervozita tvoje, je nějaká větší než obvykle? The question is whether she will be more nervous than on other competitions because of all the rivals will be here. Určitě je větší než obvykle tady, to rozhodně. In Ostrava, yes, that's true, I must admit, I'm more nervous than in other competitions because all of this, what we already mentioned, spectators, atmosphere, and also the rivals.